Takže zdarec lidi, po kratší pauzičce vás opět vítám u ranního, odpoledního nebo jakýhokoliv jiného videa podle toho, kdy se na to zrovna koukáte. A tentokrát se podíváme na komentovaný replay, jakožto takový intermezzo mezi nějakým dalším kontentem, který se mě povedl s PadeBčkem. PadeBčko stále markuju tady na tomhletom účtu bez goldu, je to fakt těžký, ale opět to zkouším, motám se, byl jsem nejvíc na 94,1, teď jsem se spadl někam na 91 nebo 2. Je to rozhodně velmi těžká a složitá challenge, on ten tank není ani lehký na marknutí s goldama, takže s tím docela bojuju. A občas se povede nějaká hezká hra a tahle si myslím, že docela stojí za to, za okomentování, takže pojďme se na to vrhnout. Je to na Arktidě, nebo teda teďka Mannerheimově linii, ale všichni, kdo hrajou vodko nějakou dobu, tak tady týhletý mapy stejně vždycky budou říkat Arktida. A asi je obecně za to lepší strany, ale bohužel Bčko zas tak jako úplně lepší stranu nemá. Ono, dá se říct, že PadeBčko nemá ani lepší mapy. Neexistuje snad mapa, u který byste si řekli, je, to jsem rád, že hraju tuhle mapu, protože mám PadeBčko. Tím, jak nemáte žádný pancíř, nemáte žádný kamo, nemůžete nikde snipit, tak vlastně nemáte nic, jako k čemu byste se mohli uchýlit. Takže já se rozjíždím na ten heavy flank, i přesto, že tady vlastně zas tak moc to dělat nemám, protože mají AMXO, E100, 277, Super Conquerora, E5, Vzora, 2684 taktéž můžou jet sem. Taky, že jedou, nebo hromada těch tanků se vede. Všechny ty heaveny v podstatě, kromě Super Kunga. A Bčko funguje tak, a nejlíp jako pro ty z vás jenom taky kratičký tutoriál do dvou vět, jak funguje AMX50B, pro ty z vás to by to s tím chtěli zkoušet. Ono funguje reálně tak, že buď stojíte vzadu a snipíte, ale to funguje jenom za předpokladu, že střílíte goldy, protože ty APčka na snipení jsou tragický. A to je jedna možnost, co s tím tankem dělat. A pokud vy stojíte vzadu a chcete hrát na blízko, tak musíte počítat s tím, co se teďka děje mně, že tradujete rány z vašeho klipu za rány do vás. V podstatě bez tady tohohle toho playstylu ten tank nejde hrát a dá se říct, že vaše HPčka jsou zdroj, který vy potřebujete k tomu, aby vy jste si sami nastřelili damage. To znamená, někam píknete a ideálně dáte 3 až 4 rány za jednu do vás a než ty nepřítel si je nenabít tu další, tak zajedete zpátky. To samozřejmě je ideální scénář. Jak jste teďka sami viděli, tak rozhodně to není scénář, který by se dal provozovat vždy a všude. Taky častokrát se vám stane to, že dvě dáte a dvě dostanete. A to už samozřejmě potom tak ideální není. A takže já jsem pochopil velmi záhy, že tady tenhle ten flank nebude asi nějak pro mě. Na druhou stranu, teď vlastně nemám co, protože rotovat to úplně na druhou stranu nemá nějaký velký smysl. Takže já teďka pořád hledám nějaký tady úhel nebo něco, co můžu dělat, ale Estovka teďka dala dobrou ránu do pětky, na druhé straně umřel Eber. No a teďka ta bitva nevypadá popravdu vůbec špatně. Je tam jenom to AMXko, který má 1500 HPek, viděl jsem, že našli se s tím poradit na druhé straně, takže zase se vracím zpátky. To samozřejmě pro PadeBčko není takový problém, protože máte alpha damage. Kongo vystřelilo, tady samozřejmě úplně jako špatná rána. A jednu jsem probil do toho AMXka a tohle budou skvělý rány. Tady, to teď je to jako, tohle se neděje často, ale zkusil jsem to, měl jsem dvě, říkám, zkusím jednu do té lišty. A zaletěli obě dvě přesně do prostředku kruhu, takže tohle to hodně potěšilo a zlepšilo mě to tu hru. On by asi umřel na nějakou jinýho časem, ale pomohlo to a tyhle ty rány samozřejmě jako nejsou časté. Ale k těm lepším rám to samozřejmě patří. A takže momentálně nějakých 2-8 kombi, ty nároky vidíte na těch procentech, kde jsem teďka, ta hra byla hrana na podobných procentech, jsou 4180, abych nespadnul. Takže jsem někde v polovině, nebo za polovinou, sorry, mýho stažení. Ale nejsme tady kvůli markům, ale spíš kvůli týře jako takový. Teďka samozřejmě se to dostalo do bodu, který je velmi nepříjemný, který se na té Arktidě stane skoro vždycky. A ten bod je ten, že v podstatě jediný, co vám zachrání jako hru, nebo kdy můžete mít vyložit dobrou hru, je to, když jejich tým najede tady na ten růžek a vy s nima dokážete přes ten růžek, vy s nima dokážete tradovat, tradujete dobře, zničíte je a pokračujete dál, podejdete to tady a tady z této pozice sfarmíte balkony, pokračujete dál, voilà, konec hry, výhra. Tohle je bohužel scénář, který se stane taky jednou z 5 až 10 her. Zbytek už ty hráči pochopili to, co dělá ta E100, případně ta 27, to znamená, ten jejich tým už nejezdí dál, jako tyhle ty dva týpci, který tady samozřejmě zadarmo chcípli, sedí tady tyhle ty pozice a vy k tomu, abyste je pušnuli, tak dostanete ránu zadarmo.
A následně je to 50-50 souboj, kde oni jsou většinou nad váma a můžou vás i zkoušet utopit a podobně. A zároveň nemůžete dál, protože tady skoro vždycky něco je. Teďka v tomto případě teda zrovna ne, ale velmi často je něco tady na tom balkonu, co vás kryje, případně tady na tom balkonu, kde kempíte, protože to a to účko. Takže my tady nemáme příliš možností, co s tou bitvou můžeme dělat tady na tom flanku. Teoreticky bychom se mohli rozjet, abych mohl schytat od té stovky, zkusit zabít té stovku, jenže vidíte to, že ta stovka tady je docela dobře krytá, já nemám goldy, nemůžu ho rozsekat do věže, musel bych přijet až k němu probít to APčkem, rostl pravděpodobně dvě od něj, to je 1000 damage a teda a teda a teda. No, viděl jsem, že máme na bázi její Sheridana a že na druhé straně mapy hraje 268 268 a proč je to do E4 a Minotaura. Což je souboj, který pravděpodobně ti naši nevyhrajou. Samozřejmě nevidíme HPčka, ty HPčka by nám velmi pomohly v tom se zorientovat. Sheridan dopnul naše Geco, to se asi dalo očekávat. No a teďka je otázka, co a jak se bude dít dál. Já teda jdu proti, říkám si, že třeba ten Sheridan nám bude chtít dozad, nebo že bude střílet i TDčka dozad, třeba se spotne nebo něco podobného. To se neděje, spotnu jsem ho teď. Stojí tam na openu, takže doměřuju, protože ten aim tam je hroznej. Takže jedna rána a bohužel tam je horizont a on to za ten horizont stihl dojet, což je nepříjemnost. A tady tahleta rána action možná prošla, nejsem si jistý, nepamatuju si, jestli je v týře blind. No a teďka nejdřív jsem se chtěl rozjet, že půjdu po tom Sheridanovi. Můj původní plán byl ten, že pojedu jakoby po tom Sheridanovi a budu hrát tady odsud, dostanu se sem, zkusím zabít toho Sheridana a hrát tady a počkám na toho krána, vezmeme si to jakoby do kříže. Jenže ten plán mě skřížilo tady kůčko. Takže teď jsem si myslel, že ta hra je u konce, protože oni za chvíli přijedou, 2268 a protože to, a tady je fullový kůčko, který nemám na klip. Naštěstí tady přijel náš krán. Kůčko vystřelilo. Použil náš krán jednu, vysnul nebo bouncnul. A tohle jsem přesně potřeboval, protože tahle ta rána, a to bylo ještě k tomu low roll, znamená, že to účko je teďka na klip. Účko ví, že kran nabíjí. Možná je mu to jedno, nebo nevím, co přesně k tomu do toho vedlo, každopádně teďka je úplně ukázková pozice toho, jakoby, jak obecně hrá PDB. Je tady účko, vy se nebojíte na něj, víte, vám to jedno, že tu ránu dostanete, vy s tím počítáte, že ty rány dostáváte. To je úplně normální, já, když ty hry s PDB přežiju, většinou končím na 200-300 HP, protože se snažím stále tradit ty své HP z Linklin. Takže schytám od účka, OK, v pohodě. Samozřejmě, šťastná rána od 7 za 0. No a vyměním klip. Takže za 429 damage, od něj jsem dostal zpátky pro sebe zhruba 1600, byl padl nějaký low-roll, je trošku méně 1600. On byl použil na klip, ale nepadly mě damage. Mezitím na druhé straně náš tým pokračuje dál a já se teďka snažím najít pozici, abych dokázal pokrýt toho krana a zároveň za to instantně neumřel, protože jsem na high roll od tým 268 a teda a teda. Tady bych se teoreticky zpětně za to asi dalo argumentovat, že jsem mohl zůstat tady a mohli jsme mít cross, jenže on ten cross by dopadl tak, že to protože to by zabilo toho krana tady zadarmo, on nemůže koukat na všechny naraz a pak by ty ostatní přejeli mě. Takže jsem momentálně tady a počítám s tím, že ta hra už asi nejde moc dobře vyhrát, je o 7-10, prohráváme 11 HPček a já mířím tady, možná ale to šťastná rána, ale tak, byl jsem na ní ready. A teďka jsem si všiml, že za A úřadím 27, za B E3 vystřelila a za C jejich tým nekipuje, má už jenom Artu a tady teda tohle bylo velmi nepříjemný, tady mě bohužel omylem bloklo to kilo. A já jsem si říkal, že nevím, kolik mám času. Mezi tím umírá naše E-stovka. Jejich tým jede dozad. Tady máme Kongo, který má 13 HPček. E-stovka ještě vydrží jednu ránu od E3. A tady jsou 4 tanky naraz. To znamená, že my bychom měli teďka pomoct, nebo já bych chtěl pomoct tomu Kongu. Takže mířím na vaše sospu, bohužel rána, která letí mimo. A vaše sospa jela pryč. Máme zde ještě vzora, teď já jsem si uvědomil, že asi nedokážu zachránit toho konkurenta, že už to nejde. Mám jednu ránu. A bohužel nemůžu schytat od té E3. Nemůžu schytat, kilo vystřelilo, dávám jednu E3 a teď si říkám, OK, tak teď je konec. No, ale samozřejmě, ano, existuje něco jako štěstí, kterýho samozřejmě v téhle hře nějaký jako bylo. A to štěstí mi bylo nakloněno i teď, takže objekt se zastavil. Na druhou stranu dával snapshot, možná, že si byl vědomý toho, že za chvíli umře. Ta rána byla absolutně nedoměřená, takže to, že netrefí, nebyla zas tak malá šance, že netrefí. Každopádně mohla mě trefit, mohlo být pohře. A ten replay byste neviděli. Takže
Objekt plisnul, trefil to tady sem za mě. Takže já se dostávám do bezpečí. Další teda věc je ta, že on mě nemusel rolnout, byl jsem na 650. Nebo on má 650 alfa, mám 686, takže bych to i tak mohl přežít, mám hasiče, kdyby mě zapálil. A mezi tím stále pokračuje souboj E3 proti E100. Stále na tom, že je ten vzor. A říkám, OK, tak let's go, tak jako E3 je ke mně zády, tak já pomůžu tomu killu. Nechápu, by the way, jak E3 může neprobít E100 ze předu. Teďka bych byl ovšem mrtvej předtím. Takže dopínám E3. No a tamhle účko. Já mám jednu. Doměřím ji. A účko je hotový. No a Bázo, autoloader z pade Bčka udělal docela velkou porci práce. No a z ničeho nic, je to situace 3v1 proti 268 a samozřejmě třeba 3v2 proti ještě Artině. No a je to TDčko bez věže, takže jako se až tak nebojím semka najet. Vidím, že je pořád na tom růžku. Nějak nepočítám s tím, že by tohle to čekal. Artina vystřelila, vidět na minimapě, vzor už si pro ní jede. A vzor dopíná Artu. Ha, tady bám záhoru, ale to je úplně jedno. A je hotovo, dámy a pánové. Takže damage to není nějaký úplně závratný, ale věděli jste, jak ze hry, která by asi měla být dávno prohraná, se ještě dala vykřesat výhra za pomoci nějakého štěstí a nějakých dobrých pozic a dobrý kooperace. Samozřejmě velký kredit jde i našemu vzorovi, protože ten měl taky super hru. Vidíte, že ve třech lidech jsme dali 13 kg z 15. Takže dost potaháno od nás třech, co jsme byli na konci, a věděli jste, si myslím, docela hezký takový tutoriál nebo příklad toho, jak hrát AMX 50B. A tak jo, takže tady skin teda první nic zajímavého, bylo to M-ko a velká ráže. A tady teda druhý screen, vzor má 7 kg a 3400 damage, ale to nevadí. Estovka má 2000 damage, ale udělali tu důležitou práci s těma killama. Jinak nemám bohužel třetí screen, ale takováhle hra je zhruba 20 až 30 tisíc do plusu. S prémiákem bez záloh, co tam na tom účtu hraju. A pro zajímavost, vlastně je tam 1000 her odehráno na tom účtu, kde jsem začínal na 150 milionech kreditů, hrál jsem se 4 tankama, na každý tank jsem koupil za 1 800 000 vybavení a to jsem dropnul na 145 nebo kolik a teďka zase lezu nahoru, takže pomalu, ale jistě se dá v desítkách vydělávat s tímhletím setupem. Když nestříkte žádný goldy a nemáte prémiový spotřebáky, ale samozřejmě jde to pomalu. Tak jo, já vám děkuju za sledování a budu se na vás těšit u nějakého dalšího videjka zase. Mějte se a čus.